No a já se už hrozně moc těším, co dneska přijde. Tomáši, ahoj kamaráde. Ahoj Kubo, přátelé, vítám vás všechny tady, vítám opět zaplněný duplex, jako vždycky narvaný až po strop, vítám samozřejmě taky diváky na našem YouTubeovém kanálu. Ano, čekání bylo dlouhé, řekl bych za mě až příliš dlouhé, od konce ledna jsme se neviděli, ale slibuju vám, do konce roku už to pojede v mnohem, mnohem rychlejším tempu. Je to tak, pojďme nezdržovat a rovnou se přesunout k tomu, Výborně. Co je velmi důležité, a to jsou naši partneři, bez kterých by naše turnaje nemohly vznikat. Naším generálním partnerem a naší oficiální sázkovou kanceláří je společnost Fortuna. U ní si můžete vsadit na všechny zápasy, které si tu dneska odtajníme. No a ano. S promokódem Clash1300, jak už je tradicí na každém turnaji, si můžete navíc vsadit v rámci nové registrace a získat 1300 korun jako takovej herní vstupní bonus, což se určitě vyplatí. Fortuna je náš generální partner, ale samozřejmě máme i spoustu dalších důležitých partnerů. Jedním z nich je společnost Candy Life. Společnost, která nabízí a prodává na svém e-shopu sladkosti z celého světa, různé cukrovinky, plno boxů, a mimochodem dnes spustili speciální akci s promokódem Clash20, který když zadáte při nákupu na jakýkoliv z produktů na tomto e-shopu, dostanete 20% slevu úplně na cokoliv, což se taky určitě vyplatí. Naším dalším partnerem je společnost Lepší, dále firma Fo Energy a v neposlední řadě společnost Top Gear Sports. Já ještě přidám taky spolek Dortem proti rakovině, který můžete z Clashe velmi dobře znát. Je to spolek, který podporuje malé pacienty léčící se s rakovinou, onkologické pacienty. Tyhle ty pacienty můžete podpořit i vy, a to prostřednictvím QR kódu, který právě vidíte na obrazovkách v našem streamu. Skrze tento QR kód, který je určený pro internetové bankovnictví, můžete malým bojovníkům přispět jakoukoliv částku a pomoci je, podpořit je v jejich nelehkém boji. Jinak ještě ale taky připomenu, že pro vás, kteří jste v duplexu, máme dárečky spojené právě s tímto spolkem a na terase venku jsou dortíky, které si všichni z vás můžete vzít. Kdo dřív přijde, ten dřív přijde, takzvaně, takže skočte si pro dortíky, jsou výborné, doufám, že nám je nějaký zbyde. Tato tiskovka je zvláštní a jiná v tom, že už známe termín gala večera, ten bychom si utajnili dneska, a taky bychom spustili prodej lístků. Lístky ale v prodeji už nejsou, vyprodali se během 5 hodin, kdy jsme oznámili gala večer na naší poslední akci. Celá Ostrava Arena je vyprodaná, těšíme se na vás a věřím, že v mojí milované Ostravě tu bude opravdu rachot a snad ta nejdivočejší a nejsilnější atmosféra. Já myslím, že Kubo, máme formality za sebou a všichni ano, se těší, včetně mě, věřím i tebe a hlavně diváku, na to, koho si dneska pozveme na pódium, kdo se představí na 8. gala večeru Clash of the Stars. Let's go. A ještě než si to prozradíme a budeme si zvát jednotlivé bojovníky aktuální karty, máme tu ještě dva resty. První z nich je Výzva, řekl bych, velmi známého rapera. Je to takzvaný, podle mě, otec zakladatel československého rapu. Člověk, který položil základní kameny. Velká rapová star. A já si tě sem dovolím pozvat k nám na pódiu, přátelé, Jakub Mohamad Ali. Kamaráde, no. Mikrofon je tvůj. Pojď mezi nás. Pojď mezi nás. Mezi vás, Jakub, to je fajn, obyváku, to je fajn, to je fajn. Jasně. Takže proč tady mluvím? Přesně tak, vítáme tě tu mezi náma. Ty máš na programu výzvu, kterou by si tu rád řekl. Ale to není výzva, to je dluh. Tak povídej. Ale ten dluh se jmenuje, že před 13 lety tady lítal nějaký kluk, jmenoval se Patrik Vrbovský a mlátil tady český rapery. Já mu řekl, pojď do toho, on se posral. Když někdo bude chtít, na vlastní oči tomu udělali pořad. Co děje? Dneska po 13 letech říkám, Patriku, tyhle Vrbovský, pojď do toho. Ty si jedeš podobný model, jako tady jedou kluci z Clash of the Star. A já tady jsem, vlastně přijel si do Čech, všichni tě zbyli jako psa, ty vole. A když tě mlátili, tak já neměl dobrý pocit. Já měl pocit, jako když moji holku vzal na rande někdo jiný, ty vole. A teď tě vlastně žádám o jednu věc. Oba dva jsme splodili syna, postavili barák, hodili tam ten strom a mě dneska v tom mým listu
chybí jedna jediná věc, rozdat si to s tebou. Hele, nedávno tě vykradli. Podobný šperky, co nosíš, tak má vedle nás sousedka paní Mižigarová, jo? Mora. Já ti tady Ježiš, nabízím jednu trapnej, věc. Vole. Pojď do toho, buď chlap. Je to 13 let, co jste tady rozmířil. Že jsem o tobě nikdy neslyšel, vole. Českou scénu s tím, že chceš mlátit český rapery, ty vole. Jsi blázen? Já nezapomínám. Jako Daniel Landa ti napsal, že nezapomíná, tak ani já ne. A já ti nabízím jednu věc. Pojď do toho, pojď s malýma rukavicema, nebo bez nich. A jako bonus, jestli tady pan Lesy, nebo pan Tiberius, nebo kdokoliv z té organizace ti řekne, tady je strop těch peněz, tak mý sponzoři doplní ty peníze do těch, co chceš ty. A pozor, navíc, protože fakt nosíš šperky, který by nenosila ani moje máma, tak ti tady nabízím 29 karátů černý briliant v hodnotě 500 000, který dostaneš ještě navíc, aby se nehonosil šperkama jako paní Mižigarová, ty vole. Zatím je tady nějaký šáša, co vyzývá vlastně rytmus. Prostě, jestli jsi chlap, máme mezi sebou 13 let, nevěří se nejúčet. Buď to vezmeš nebo nevezmeš, je to na tobě. Není to o tom, že bych tě vyzýval. Je to o tom, že oba dva máme nějaký list a na tom je napsaný nevyřízený účty. Takže bráško, pojď, ukaže si chlap a slibuju ti, že tě nebudu šetřit jako pan Monster. Nebudu tě šetřit jako ten pán, vole, já teď zapomínám, jo. Ale ušetří nás všechny. Prosím, už to zakončí. Výborně. A pokračujeme dál. Protože ta výzva je rázná, je jasná, nějaká závěrečná slova a my pokračujeme dál. OK, bráško. Díky, Lesi, díky moc, ty vole. Ale i moc ti děkujeme, přátelé. Ty pek normálně hned odešel. První dnešní výzva a není poslední. Dáme si ještě strašně zmlátí, vole. Jednu a o tu se postará známá tvář českého TikToku. Ano. TikToker Kokaino. Kamo, to je zas kdo, vole? Tam se vždycky vynoří nějaká nová píča. Zase to, vole, Bangoro nějaký, kurva. Ty píče. Hello, hello! Ahoj! Ahoj! Čau, zdravím tě. Takže lidičky, ahoj, já vás tady vítám. Takže, kamarádi a přátelé, já jsem Kokaino. Jsem tu ne, čestný, on má víc hlasu a vousu než ty. Problém s jedním frajerem. Král montáže, je tady? Pozor, král montáže. Není, posral se. Králi montáže, jestli mě slyšíš. Tak já tě vyzývám, já jsem veterán. Já ti nařežu. Já ti nauším, ale pokory a úcty. Kokaino na scénu. A malý moment, takový překvápko pro vás. Ne. Ha? Kokaino na scénu. No teď já. Malý překvápko pro vás. Další kérku, Clash of the Stars, Kokaino, ukáž. Ty vole, to je... Krásná, krásná. Čau, Barčo. Výborně, děkujeme za další výzvu. Uvidíme, jak se k tomu král z montáže postaví. To je v prdeli. Čekáme na jeho vyjádření. OK. Teď už pojďme zvát první bojovníky, kteří se představí na nejbližším gala večeru. Let's go. 22. června. Kubo, máš slovo. Je to tak, Tomáši, pojďme na to, nebudeme zdržovat. Možná ale ještě nějaká výzva přijde v průběhu dnešní tiskovky, tak lehce natýzujeme, takže určitě s náma zůstaňte až do konce, ať vám nic neunikne. No ale pojďme si už pozvat prvního bojovníka nadcházejícího turnaje a to je už známá tvář Clash of the Stars. Měl celkově u nás 3 zápasy, všechny... Okay. Bohužel pro něj prohrál. Je to veterán Clash of the Stars. Legenda bojových sportů v Česku a je to pojem Huhu. Ne. Oh, já za ty keci nechci poslouchat do píči. Kámo. Já jsem kámo.
Mimochodem, já jsem psal tam do toho chatu, víš, jak mají na YouTube, že bych dal zápas s Sírou. A jeho soupeř má za sebou jeden zápas na posledním gala večeru, na segment gala večeru. Ten by se na to měl už vyjebat, jako reálně. Zápas vyhrál a je to Jan Rybka. OK. Takže nezajímavý zápas. Uh-oh. Ty vole. Yes, měl bys jít s Hruhem, kámo. To pro. Docela se nám to rozjelo. Uvidíme. Ani ne, a ještě. Doufejme, že v tomhle tempu budeme pokračovat i nadále, ba dokonce víc to bude gradovat. Jako další sem přijde nová tvář, nováček v řadách Clash of the Stars. Pavel Vonka! To musím možná říct kontroverzní český influencer. A je to Standa Lukáš! Tás vole, lidi, který neznám, more. Taky neznám, vůbec. Vypadlo nám tu světlo, doufám, že nás diváci ve streamu slyší a už asi i vidí. Nevadí, to nás nezastaví, jedeme dál. Piče, ale zrazavé je hrozně. Ještě bude další streamer a další nováček v řadách Clash of the Stars a je to Novby. Chutněme, počkej. Ne. OK. Come on, Novby. Chutněme, kámo. To tam jde pohca. Pěkně do jednoho by jsem byl pohcál. Známá tvář z Clash of the Stars, člověk, kterého na sociální síti TikTok sleduje téměř milion uživatelů. Velmi oblíbený influencer a je to Honzi Michálek. OK. Jo, on kámo, mimochodem Novby pak jako schodil a normálně trénuje box, myslím. Bez piči. Ale je, ale zde tam je. Teď si na pódium pozvu hned dva bojovníky. Oba dva už znáte, oba dva se už na gala večerech Clashe představili. Oba dva se utkají s Honzi Michálkem. Brzo si vysvětlíme, dle jakých pravidel. A těmito bojovníky jsou Bukis a Patrick Corleone. Kamo, Bukis, ty vole. No, jedna ve dva. Proti Michálkovi. Jen doufám, že tentokrát ty pravidla mají pořádně podchycený, vole, ale bez tak toho bude nějaký kámo totální trash, vole. To vole, Bukis, ryťová hlava, vole. A údery do zátylku, vole. Já radši bych to skipnul, víš co. Jdeme na to, Kubo, už je to vůbec nezajímá, kromě toho bylo. Naposledy. Jsem rád, že i to tady znova. Myslím si, že diváky teď hlavně zajímá, záleží ty pravidla. Jak bude vypadat a to bude nějaká píčovina mezi Honzi Michálkem a Bukisem společně s Patrickem Corleone. Jedná se o zápas 2 na 1. Tento formát jsme už na Clashi viděli. Bohužel. Takže to bylo na Clashi 3, kdy se utkal Filip Roubíček zrovna taky Buky s tebou a se střelcem Dáňou. Tyhle, tehdy, ten se ksichtí. Osamocený, byť profík, prohrál. Proč nejde sám, kámo? Toho se bojí furt. Tento duel se ale bude jmenovat, nebo uskuteční se podle pravidel takzvaně tag team. To znamená, že sice jsou dva ve dvojici, ale bojovat bude s Michálkem, s Honzím vždy pouze jeden z této dvojice. Budou se moci přidat a to plásnutím kdy už pravidla v wrestlingu, vole. Že už nezvládá, že už na Honziho nemá a bude se ti vyměnit. To je to dáno. Patrikem můžou se prohodit. Patrik musí být v rohu. Záleží, jestli tam je nějaký časový limity, víš. Držet se rukou pletiva a maximálně se natáhnout tak, aby... Aby se třeba nestřídali, vole, po pěti vteřinách. Zároveň tento zápas nemá časový limit, takže se budou kluci prát, dokud nepadnou oba dva z této dvojice, nebo dokud nepadne Honzi Michálek. Nehrozí tady vítězství na body,
může zápas skončit pouze KO, případně TKO nebo submisi. Stáž, to zase bude nějaký problém v tom zápase. Zdravím tě tady, vítám tě zpátky. Je to Kau. Clash 5, kde se naposledy ukázal, tam si už krtil do bezvědomí Caesara. To byla velká paráda, highlight, jeden z highlightů tam toho večera. Řekni nám, jak ta myšlenka vznikla? Ty jsi od nás chtěl speciální zápas, máš ho tady, aha, jak se na ní těšíš a hlavně, jak se na ní připravuješ? Tak zdravím všechny, těším se docela dost a nevím, co od toho čekat, protože já za sebou mám dva zápasy, ale byl jsem v nich dohromady asi tak dvě minuty max. Takže já vůbec nevím, no a vím, že když je neukončím brzo, tak jsem v prdeli, protože nikdy jsem neměl celý zápas nebo nějaký dlouhý kola. Samozřejmě trénujeme na to, střídají se na mě kluci. Jako v pohodě, to, no, jako fighter je v pohodě, a i tam vystupuje jako v pohodě, vole, já ho teda nesleduju nikde jinde. No time limit, já ho vždycky vidím jenom v Clashi, ale teoreticky si můžu odpočinout, ty naopak, jako je v pohodě oproti třeba jiným. Možná a taky si myslím, že to dá. Záleží, říkám, záleží, kámo, jestli ukončit to prvního co nejdřív, aby tam vlastně aby se tam neplácali fakt vole po pěti vteřinách, víš, že to je bylo úplně, to byla píčovina hrozná, vole. Máme i lokty a kolena, to si myslím, že hraje pro mě, jakože mám větší šanci ukončit, takže uvidíme. Já se obrátím teda na druhou stranu stolu, na tvé soupeře, Patriku, Buky. Velká výzva je pro vás, protože Honzi je dobrý fighter, řekl bych jeden z nejtalentovanějších, kteří se v Clashi zatím objevili. Jak se na tento zápas těšíte a jak probíhá příprava? Takže já vás tady všechny zdravím, ahoj. takže jak se těšíme na tenhle zápas, mám mluvit za sebe. Takže jasně, já asi vnímám tu roli favorita, ve které je Honza. Ale myslím si, že jako zase není takový soupeř, aby jsme prostě předpokládali, že prostě nám je rudý, on je bez tak nechcenej zase. Budeme na něho dva, sice po jednom, ale budeme se snažit to prostě nějak zvládnout. Já myslím si, jako, že šanci určitě na něho máme. Já se možná zeptám na tu osobní rovinu, protože viděl jsem na sítích, že jste spolu dávali před asi půl rokem společný nějaký content s Fitka. Patriku a ty Honzi. Fitka. A myslím, že jste se dokonce i prezentovali, jako že jste kamarádi, tak proč kamarádi spolu byli, ale dával jsem jako aha, na trénink. Určitě, kámo. No a pak trošku trable. Určitě zhubnul hodně. No. Ještě jednou, teď jsem trošku trable v penězích, že měl zaplatit něco a nezaplatil, víš, takže kámo, a za co bych jako měl platit, když jako za co, když jako nebyla jako já to tady nechci úplně roztahovat, takže peníze, to mělo peníze. Být, ale já platit za něco, když prostě nemám za co. Takže jako, co si myslel, že přijdu a vylepím někam pičo půl mega, za co to mám platit, když není za co? Tak si to pičo toho půl mega vem a strč si ho třeba do piče, mě to nezajímá. Mě tady půl mega pičo nepřekvapí. Ale Bukis. Nebudeš mít zlomenej nos, bude ještě víc. Oje. Buky, ještě jednou, co jsi říkal? Ať drží hubu, nebo bude mít víc zlomenej nos, než ho má. Máš píči, more. Budeš mít zlomenej nos. Ten už mám. Taky milý, jak to zopakoval, ty vole. Se ještě tebe. Z tebe se stává takový trošku specialista. V zápase 2-1. Máš zkušenosti. To speciální určitě. Jako. Máš plánu je nějakým způsobem využít i v tomto zápase? Byť má dost odlišná pravidla? Jo, určitě, tak na Honzu jsem připravený. A využiju to, že už vlastně jsme byli 2-1, že už vím, do čeho trošku jdu. A budu na to víc připravený, než jsem byl předtím. To vaše 2-1 byl hrozný trash. Jestli máte už dohodnuté, kdo půjde jako první z vaší dvojice bojovat? Můžu? Přiznám se, že ještě ne. To jsme jako ještě neřešili. Asi se domluvíme, dáme nějaký společný trénink. Takže to asi doladíme, no ještě to, Kubo. Si myslím, že půjde první Corleone, vole, jo, protože dobře. Bukis nebude chtít jít první, vole. Tak my vám moc děkujeme za nebo naopak, slova, ještě se k vám určitě budou vrátíme. Víme, že chytří. Posuneme se dál. Pošlo první Bukise. Jaj, co to je, do piči. Nemáte prosím vás nikdo 5 kilo, já dlužím za taxíka, já vám ho nepřinesu. Vítáme Martina Kociana, známou tvář skupiny Lunatic. Hej, ty vole, tebe já znám, ty vole, hej, já tě znám. Jsi moje máma, moje máma, superou, já mám rád všera, jsi kouzelná víla, co... Dál už to neumíš, Martina, rybka do superstar. Dopíši. Corleone, ty takový hudebník, to dál neumíš. Mapa, kurva. Dejte mu to 5 kilo, more. Tak my moc děkujeme Martinu Kociánovi za kulturní vložku. Martin se nám odtajnil trošku dřív, než měl, ale to nevadí.
Bylo třeba 5 kg na tak, brácho. Tak to bylo super a rozhodně překvapivý. Ty jsi chtěl asi na někoho zeptat? Já jsem se chtěl posunout k našim dalším dvěma velmi zajímavým borcům, kteří se ještě ke slovu nedostali. Oba dva jsou známí na sociálních sítích. Standa Lukáš, takový jako jeden z největších influencerů. Hned po klukovi s kamením, který má album asi s 10 000 fotkama, tak ty jsi taky velmi velký fanoušek influencerů a velmi velký fanoušek Clash of the Stars. A dokonce je to, vidím správně, Datlův merch, to, co máš? Ano, přesně tak. Jsem i členem vlastně Datel Crew. Kurva, tak to Datel bude mít určitě radost, on se třeba dívá, takže jestli to vidí nebo se podívá pak zpětně, bude mít určitě radost. No a jdeš proti Nohu, taky tě tu vítáme. Ty seš velmi známá tvář ze sociální platformy Twitch, kde se vysílá živě, tuším možná jeden z nejsledovanějších na té platformě. Ty vole. Na Twitchi asi ne, ale jo. Jak samozřejmě zdravím všechny. What's up? Nefanoušky. A jsme tady. Ty jsi se hlavně za svoji kariéru proslavil jako IRL streamer, dejme tomu, že jsi streamoval v běžném životě, všude možně kudy jsi chodil. Tak jakou ty máš vůbec zkušenost s bojovými sporty a už jsi byl třeba na nějakém tréninku? Takže na tréninku jsem už byl. Trénoval jsem vlastně měsíc, teď jsem si dal pauzu další měsíc, protože pracuju normálně. Prajer. Ale teď zase najedu a doufám, že to člověka naproti dobrou pracku, vole, ale ještě jednou. Že toho člověka naproti rozsekám. GG no, by ty vole. No, Stando, co na to říkáš, na tato silná slova? Tak moc si věří a uvidíme v zápase. Jako já jsem připravený. Třeba jsem celý půl rok. Do toho se fakt nechci povšet. Trenér peněz mě moc nešetřil a kamu tam řve ten? Jen jistné. Zkusil to nejrychleji, no, super. Stando, a jak tobě chutná a jde příprava na tenhle ten novej způsob života, dejme tomu, protože žádný zápas v rámci MMA pravidel v kleci ještě za sebou nemáš. Viděl jsem na YouTube Street Fight v Ostravě, že jsi měl. O co tehdy šlo? To byl zápas s Tomášem Kučou. Nic kuse. To byl zápas s Tomášem Kučou. A šlo tenkrát o to, že psal mým blízkým kamarádkám i ten nejlepší, se kterou jsem chodil do školky. On mě pozval na jakoby ven, na rande. Psali, on mě lákali ven z internetu, jo. Když napsal ty mý nejlepší kamarádce, se kterou jsem byl v kontaktu 25 let, tak tak to mě tak vytočilo, že při setkání s fanoušky v Ostravě, tak jsme uspořádali i street Datel fight, ale nebyl jediný. Pár měsíců potom. Nebyl to jediný street fight, takže jsi takový street fighter, už máš zkušenosti ze streetu. No, a teď tohle je jakoby v Ostravě. Stando, prosím tě, však tě vyhrotil 40-letý týpek a posral ses a utekl si. Já ho neslyším ani. Prej tě neslyšel, Novby. Co? Neslyšel tě, Stando. Říkám, vyhrotil tě 40-letý týpek a utekl si. Jo, to by, no, to jsem neutek, na to lidi poukazují furt, a to jsem spíš chránil jeho, a tenkrát v ruce jsem měl drahý mobil, přes 25 000 stál, a on mě potom napadl znovu, jo, jinde, on myslel, že něco říkal o jeho dceři, a potom, jak jsem dal mobil z ruky, tak se bál, že ho tam hodím na silnici pod auto. Musel mě to bych taky šel do píče, kdybych se bál, že někomu ublížím. Ten Boris ti říkal, že tě utopí a ty si radši utekl. Ne, neutek jsem, normálně jsem odešel. Či Jirko, zprostě. No a Stando, co říkáš na svýho soupeře, Novbyho, protože Novby je známý na Twitchi, měl spoustu kaus. Novby se netají tím, že má rád alkohol. Víď, Novby, to tím nepohrneš. No, pochopitelně. A viděl jsi nějaký jeho kauzy, co na to říkáš? Bylo to za mě nechutný, viděl jsem jednu jeho kauzu. Ty říkáš, co je nechutný, když strkáš pero do housky? A byl to celkem za mě nechutný, no. Ty jo, ty vole, ty
odpouštíš z radiátoru vodu, aby si spláchal hajzl, chápeš? Já jsem tě zase sanal, tě neslyšel, ale rozumím tomu hajzl. Jo, no, slyšel jsi správně. Ty odpouštíš vodu z radiátoru, aby jste mohli spláchnout záchod, chápeš? No. Hej, Noby, ty chceš rovnou do postele, tak to si víc píči než on. Ano, souhlasím. Honzo, jsem rád, že jsi vzdal slovo, právě jsem se chtěl obrátit. Ty jsi měl zápas na poslední gala večeru, vyhrál jsi, teďka tě čeká další výzva. Jak se na zápas proti Huhovi těšíš a jak bys ho srovnal s svým minulým soupeřem, Huha? Těším se hodně, jinak bych se ti chtěl, Tomáši, s Kubou omluvit, zase jsem vám zapomněl podat ruku, jo? U mě už to je taková rutina. Hele, těším se hodně, protože tomu koštěti tamhle v zelení čepici udělám 4-0 pro do píči. Celé upřímně, tyhle dva mě vůbec nezajímají. Jako vůbec. Trapný, bro. Co to po něm hodilo? Mršnej jako ryba. Tohle to je Rianny zadu do píče. GG, ty vole. Krás, gratuluju. Leží sušené ryby. Sušené ryby, do píči. Ryby lítají vzduchem. Ty se spustil do akce rovno, ani bys... Ty vole, vůbec mi nedávejte slovo. Budeš mě hulit! Ale ty nice. Si utek někde, ty vole, úplně nějaký zoologický zahrady, ne? Pavianů, ty vole. No, otázka teda. Ty ses vrátil do kleše, od kleše 5 taky, nebo dokonce 4 možná, když jsi zápasil s Jardou Kotlárem? Na kleši 6 s Kobrou. Na 6 s Kobrou. Na 6 jsi byl s Kobrou, přesně tak. Takže ty jsi poměrně aktivní bojovník. Jak jde příprava, jak se těšíš na zápas proti Rybkovi? Tak na zápas se těším, příprava je těžká, teďka už na to opravdu neseru, jo, máme tam i nějakou váhu. A chci jí dát, musím jí dát, abych mohl nastoupit do zápasu a chci tam předvejít co nejlepší výkon a vyhrát. Hej, víš čeho se bojím u tebe, že se jmeneš Procházka jenom. Jenom to, že se jmeneš Procházka, ale spojovat s Jirkou tě nebudu. To nemusíš, nemusíš vůbec. Ty vždycky slibuješ, že tentokrát se už fakt připravíš. Nice. Zatím to moc nevycházelo. V já mám k tomu co dodat. Tentokrát. Ale nevycházelo to, ale teďka na tamhle toho kreténa, který teďka je tam úplně zarychaný idiot, když streamuje, tak běhá na pásu, jak trubka a prostě jdu vyhrát. Hej, poslouchej. Mě ho tam nevidím. Drž hubu, drž hubu. Zase měli tři chlapy, viděl jsi to? Viděl jsi to, tam budeme sami. Chápeš? Dobře, si úplně... Poslouchej! A já, nebudu mě poslouchat! Hele, ten co by za svůj zápas sežral i vlastní hovno, Kar Pablo, ten, tomu to trvalo 24 sekund, ty budeš mrtvej za 5 sekund. Ale to si říkal ty, nebo to říkáš možný, ty, no. Já ti to neberu, přeju ti to, ale nestane se tak. Právě ten Huhu má vždycky strašně moc keců, ale vždycky dostane strašně na píču. A posuneme se k dnešním prvním staredownům. No, let's go. Na další, kurva. Jinak fandíme Novbimu samozřejmě. Vypadá extrémně dobře, ty vole. A jako první si na staredown jejich první úvodní pozveme Huha a Honzu Rybku. Jsme nečekali. Florex Security. Dáme ještě repete, pojďte borci, pojďte k sobě. Aha. Dobrej, dobrej.
Next, please. Úvodní zápas Clash of the Stars 8, o ten se postará Jan Rybka a Huhu. Těšíme se na to. A jako druhý zápas, kterému si dáme stare down. Doufám, že si vezmeš tu rybičku, kterou jsem dělal, nebo si necháš přítrout do toho tvýho rybníčku. Wow. Kam utíkáš, ty šlapko? Kam utíkáš? Za čonku se neschovávej, on mi tě předhodí, zmrde. Tak kluci, my už vám opravdu děkujeme, Honzo, i tobě, Huhu. Můžete jít z pódia a dáme si tady stare down k druhému zápasu mezi Standou Lukešem a Novým. Chtěl bych jako vidět nějaký fakt pěkný stare down. Normální pěkný stare down bych rád viděl. Plus. Peropasky, podírko, kam ten batok. Nice, nice. Kurva. Let's go, Noby. Outsider, dobře. Zápas, který nemá žádný váhový limit a bude taktéž podle pravidel MMA, to je zápas mezi Novbym a Standou Lukešem. No a třetí z úvodních zápasů bude zápas mezi Honzi Michálkem, který se postaví rovnou proti dvěma bojovníkům a těmi budou Bukis a Patrick Corleone, takzvaný tech team. Tady určitě Michálek, jako. Bukis tam, vole. To je zase kdo, kurva? Bukis sám dělá co, vole? To je buzna, ty vole. Pošlete toho Huhu normálně do prdele. Tak my už děkujeme všem vás, sportci, můžete jít všichni z pódia a děkujeme Patrikovi, Bukisovi, Honzimu a v neposlední řadě i Honzovi Rybkovi, což je, jak se zdá, hlavní hvězda téhle sestavy. Kluci, všem vám děkujeme a Tomáši, posuneme se k další sestavě. Jenom možná ještě poprosíme naše pány sekuriťáky, aby nám upravili zázemí, protože to tady máme trošku nakřivo, než se vrhneme na další bojovníky. Zajímavý, zajímavý. Tím se těším na Michálka, protože je tam rozkope, hlavně Bukise, toho nemám rád. Tak nebudeme to zdržovat. A na Nubio, samozřejmě, Nubio, vole. Otevřeme si druhou sestavu našich bojovníků, kterou otevře příchod nového člena Clash of the Stars. Let's go. Je to člověk, který miluje hřbitovy a říká si Undertaker. Ten bude asi s Kobrou, si myslím. Fantázia. Je velmi známý slovenský influencer, kandidát na slovenského prezidenta. Let's go. Největší kobra na Slovensku, Peter Kobra! Let's go. Ty koko, co ten účes? Vole, to je frér. Nole. Píčo. Nice, nice. To je čistá fantazie. Nástup pana prezidenta ve stylu, to se nám líbí. No a uvidíme, zda ve stylu bude i další nástup.
Už je to vlastně zápas, který je oznámený, který jsme už oznámili dokonce v televizi. Nevím, nesleduju to. Zápas, na který se těší podle mě už celá Ostrava a otevře ho příchod prvního z nich. Je to známý MMA zápasník Jirka Juřička! Sorry, to vůbec nevím, kdo je. Sorry. A jeho soupeř, nováček v řadách Clash of the Stars, aha, nebude to mít v Ostravě jednoduché po jeho výrocích směrem k Ostravě a Ostravákům a je to nový bad boy, jak ho se sám nazývá v Clash of the Stars, Samir! Okay. Další známá tvář v řadách Clash of the Stars měl už u nás jeden zápas na Clash of the Stars 6 proti Rockymu. Ten vyhrál. Známá tvář z Ostravy, která se ho už nemůže dočkat. A je to Tomáš Podhorný. Nice. Měl celkem zajímavý zápas. A jeho soupeř opět už známá tvář, na poslední gala večeru měl svou premiéru v rámci Clash of the Stars. Ten zápas sice prohrál, avšak předvedl se ve velmi, velmi dobrém světle a je to Dan Bayer. Oh my god. Hlavně udělej kliky před zápasem, Degente. Degente taky dobrý, vole. Demente samozřejmě, Demente. Ty pičo. Máme na pódiu dělat kliky, borci. Druhou sestavu. Pak vyfackujeme nějakou čajku. Začnu od středu. Zápas mezi Danem Bayerem a Tomášem Podhorným se uskuteční podle pravidel boxu, avšak v malých MMA rukavicích. Taková dost okay specialita, moc se to v Evropě, v Česku už vůbec ne, a de facto ani na světě nevidí. Je to něco pro opravdu tvrdáky, je to něco jiného, než jsou velké desítky nebo dvanáctky rukavice, jsou to MMA malé čtyřky. Dane, začnu u tebe, vem si prosím mikrofon. Vítám tě zpátky. Hoď nám kliky, brácho. Není to taková doba, když jsme se tady viděli naposledy, na podzim nebo zimou vlastně, kdy začalo promo na sedmý gala večer. Doufám, že o ten podorský sejme, vole. Začal jsi trénovat od tvého posledního zápasu, nebo si pokračoval dál v nějaké, na nějaké úrovni v rámci bojových sportů? Gava, zdravím. V bojových sportech jsem pokračoval samozřejmě. Nepolevil jsem a rozhodně teď do toho dávám mnohem víc, než do přípravy, kterou jsem měl proti Alexovem. Už vím, co po sparingu skerý to jde, no. Ty jsi judista, ty jsi bývalý reprezentant České republiky v judu, tentokrát ale jdeš do souboje podle pravidel boxu, kdy to judo v podstatě vůbec nebudeš moci využít. Co říkáš na výzvu v podobě jak Tomáše, který je dobrý fighter, tak těchto pravidel? Tak myslím si, že to bude divoká přestřelka, vymění se tam spoustu úderů a vítězí prostě preciznost a přesnost, na kterou pracuju se svým trenérem Filipem Kracíkem, a scary. A říkám, určitě to nepocením a dám do toho všechno. Tome, nechám víceméně reagovat tebe, vítám tě tady. Čau, ahoj. Naposledy jsi v Clashi ukázal na šestém gala večeru, kdy jsi podle pravidel thaiboxu porazil Radima Voláka. Bylo to jednoznačné, na body, myslím si, že i ty sám si možná představovat ten zápas, že ukončíš, nakonec to nevyšlo. Teďka je to souboj generací. Nechci tě házet do starého železa, ale Dan je přece jenom mladší, než jsme my všichni v podstatě. Jak se na tento zápas hlavně těšíš podstatně a co říkáš na ta pravidla? Box v malých rukavicích. Hele, tak všechny vás zdravím, jsem rád, že jsem zpátky. Čau. Tady to si nemůžu nechat ujít. A co bych na to řekl? No, měl jsem mít jiného soupeře, víme to všichni. Měl jsem mít jiné pravidla,
bohužel to nevyšlo. Byla to pro mě mnohem větší výzva než tady Mláďoch samozřejmě. Nicméně Mladý se postaral kopat, takže jsme skončili někde v pravidlech boxu, což mi sedí vlastně, protože se v boxu od, já nevím, března docela dost zlepšuju a v těch malých rukavicích mi to přijde vhod, takže se na to těším, na ten zápas. Dá se předpokládat, že na tento zápas bude upřená poměrně velká pozornost, mimo jiné i kvůli tvého soupeře, Dana, protože kolem něho bylo v posledních týdnech dost rušno. Sledoval jsi jeho kauzu? Ale víš co, mám TikTok asi měsíc, takže nesleduju úplně 19-leté kluky, moc na to nejsem, každopádně samozřejmě se ke mně něco dostalo, ale zase jsem zastáncem toho, že osobní věci by se neměly prát veřejně, takže v tomhle jsem možná trošku na jeho straně, paradoxně. Nicméně pojďme využít jeho čísel, pojďme udělat dobrou show a myslím, že mu ostravský gala večer prospěje. Zatím je takový moc hedvábně hebký, takový skrepy koko, takže v Ostravě z něho uděláme trošku chlapa. Co na to, Dane, říkáš, na tato slova směrem k tobě od Tomáše? Musím přiznat, že jsem teď moc neslyšel. Neslyšel jsi. No, nicméně takhle, pojďme se možná vrátit k tvému prvnímu zápasu, který jsi měl s Alexem Zachem. Ty s Alexem trénuješ, co jsem viděl na Instagramu, nějaká videa, takže je tam teoreticky možnost, že se bude částečně podílet i na tvý přípravě na zápas s Tomášem? Je to určitě možný. S Alexem jsme v kontaktu, takže se určitě na nějakém tréninku domluvíme. Já, no. Okay. A ty jsi viděl zápas? Ale furt menší klam než Bayer. Protože jsem byl v rohu vlastně Vaškovi, Mikuláškovi, měli kluci, jsou mladí, Alex je výborný, měli jeden z nejkrásnějších, možná sportovně nejhezčí zápas. Je pravda, že ho prohrál Mladý, připadá mi trošku slabší v hlavě, že některé věci... Jak mu říkám, Mladý. Nicméně talentovaný je, takže na tom vrchu právě podle mě prokázal určité kvality, za což ho cením a o co víc mě to baví, protože o to víc ho to bude bolet potom. My se na ten zápas moc těšíme, stejně jako celá Česká republika, ale hlavně Ostrava, to kde nevím. Následující turnaj uvidíte i hlavně kvůli tobě, protože jsi ostravská tvář. Pojďme se posunout k další ostravské tváři a to je Jirka Juřička, který se... Tam on nevím, kde je Jirka Juřička. Sorry. A fanklub nejspíše bude mít i v Ostravě, protože jsi taky z Ostravy. Ale vypadá jak Juřička. Pár zápasů v MMA už za sebou máš, takže máš zkušenosti s tímhle sportem. Jak jde příprava na Samira, protože ta příprava už, dejme tomu, možná může se táhnout i nějakou dobu. Vy jste měli úplně úvodní stardown už skoro před rokem na festivalu Sold Out, tehdy v červenci. Mm-hmm. Takže jak jde příprava, jak se na ten zápas těšíš? Už to je konečně tady. Takže já vás zdravím, chtěl bych první pozdravit všechny své lidi do Ostravy, protože cítím neskutečný support v Ostravě a věřím, že v Ostravě ta atmosféra bude 100x lepší. Příprava jde skvěle, připravuju se od ledna. Od ledna jsem nebyl ani jednou večírku, ani na jedné party. To je pro mě to nejdůležitější, prostě vydržet. A připravuju se v Ostravě, v JMFS pod Jakubem Millerem a trénuju po boku lidí prostě z profesionálních organizací, z KSV, z ACA. Takže věřím, že budu ready a že splasknu tu rádoby pozu fightera, kterou si Samir buduje, protože vím, že fighter není a všem to v Ostravě ukážu. Tak Samire, budeš na to nějak reagovat? Tyba, to je zas co, kámo? Já jakoby ani nevím jak. Zažralok, ne vole. Těším se na to, až mi to ukáže, jak mě smázne, nebo co on mele ten píčus vymrdaný. Prostě to, co tady chceš ty píčus? Kdo jsi? Nepotřebujete znát moji identitu. Tak máme tu dalšího hosta na pódiu, tak jestli se nám představíš. Tak diváci, vzhledem k tomu, že plním prohranou sázku, přišel jsem ke svému padavanovi a bude tě provázet mocná síla. Stane se z tebe velký Sith. Odteď budeš znám jako Darth Samir. Cítím strach tvého soupeře. A to si strachem tvého proč, soupeře prostě? Moc šíší. A ty v Ostravě zvítězíš. Já budu u toho, budu v rohu a budu ti držet pěstí. A tě provází síla. Kde je Carlos? Ty už jsi si myslel, že to je na tebe, viď? A všechno se tohoto světelného meče. Ne, dělám si srandu. Sásky plním, slovo držím, výplatu dostaneš.
a vy se mějte krásně a užijte si Ostravu. Čau. Tak podle hlasu i podle poslední... Takže by konečně žralok proti Karlosovi Bendovi. Clash of the Stars. Žralok Patrik. Žraloku, my ti moc děkujeme. Opět velmi kreativní výstup. Jako máš ve zvyku, no ale já se... Jenom jedna věc. Já jsem taky fanoušek Star Wars, ale když už teda chtěl být věrnej, tak mohl být radši třeba Jar Jar Binks, jo, než Darth Vader. To je všechno. Okay. Děkujeme. Tak ještě jednou. Jo, a má pravdu tu hlášku, kterou jsem řekl Palpatine, a ne Vader, jo, tak aby si to potom ještě někdo nespojil. To si mohl na to upozornit, když jsi tak chytrej. Děkujeme. Ty vole. Tenhle já potřeboval ten nekrým časy. Tenhle Karlosem Bendou se táhne už dlouho řadu gala večerů, tak uvidíme, zda ten zápas někdy uvidíme i v kleci a za jak dlouho to bude. Samire, ještě naposled vrátím se k tobě. My jsme ti ještě pořádně nedali prostor. Žralok nás přerušil, tak jak jde tobě příprava, jak se těšíš na svůj první zápas v Clash of the Stars? Příprava už probíhá už docela dlouho, těším se na to. Byl jsem tlustá svině, 109 kilo, hubnu na 7,7. Do čeho vlastně jste mě vy s Tomášem přinutili, to si pak vyčteme. A těším se na to moc, bývá mi ještě 12-13 kilo. Děkuji. Jde to v pohodě, těším se na Spermoholta, až mi ukáže v té Ostravě, jak mě smázne. Fakt se na to moc těším a připravuju se v Karlových Varech, ve Stormu, nejlepší gym ve Varech, pod Šamilem, Striking a Nijadem. A to je asi všechno, víc trenérů si potom nechám na Before the Clash a takhle. A samozřejmě přeju Jirkovi, aby do toho zápasu nastoupil, aby nechytl nějakou pohlavní nemoc, protože mrdá moc kurev. A sobě to taky přeju, abych nastoupil a hlavně, aby jsme byli oba zdraví a udělali bychom nejlepší zápas na kartě, což si myslím, že uděláme, protože uděláme. A kdo tomu nevěří, tak ať mi vyhulí čuráka. Okay. Posunu se k poslední trojici, k poslední dvojici z těchto tří, které na pódiu máme, a to je Cobra a Undertaker. Začnu možná u tebe, Undertakere, u nováčka v Clash of the Stars. Představ se divákům, kdo jsi, proč jsi tady dneska za Undertakera a jak se těšíš na zápas proti velmi oblíbenému, jak můžeme slyšet, Petrovi Kuťkovi. Já vás všechny zdravím tady, chci vás pozdravit, kdo mě neznáte. Jsem Jiří Wagner versus Undertaker. A proč Undertaker? Protože jsem dělal pohřebáka. A chtěl bych říct, že pro mě je to životní zápas a jsem strašně moc rád za tu organizaci, že mi dala tu možnost a splnit si svůj sen celoživotní. Vždycky jsem chtěl zápasy, chtěl jsem dokázat, že jsem chlap, že mám na to koule prostě zápasit a trénuju, tvrdě trénuju. Životní Gaňa, zápas KG, od pohřebáka plus s Marcelem Undertaker, vole. Hned jsem tady. Pozdravuju. Ahoj kluci, děkuju za vaši podporu. Bez vám bych to jasně nedal. Mám strašnou trému, klepe se mi hlas, klepu se celý vnitřně. Nejsem dobrý řečník před tolika lidma, ale snažím se nějakým způsobem to dát a děkuju asi všechno. My moc děkujeme za tvoje úvodní slova. Arnou, se tě zeptám, co říkáš na svého protivníka. Kobru, vy jste měli i takovou menší šarvátku už během gala večera, Clash of the Stars 7, co se stalo? Měli jsme takovou jednu šarvátku v Holešovicích, vlastně tam to úplně začalo. Vlastně s právama, že jsem ho chtěl rád jako vyzvat před rokem a nějak k tomu nějak nedošlo. A slíbil mi, když vyhraje z Huhu, takže do toho zápasu, že mě vyzve. Což udělal, za tomu děkuju, že mě vyzval a rozdáme se to v kleci jako chlapi. Tak Kobro, vítáme i tebe mezi námi, čistá fantázia. Já vás zdravím, diváci, je to čistá fantázia, oh yeah. Ještě poslední z této sestavy, který se nedostal ke slovu,
tak tě tu vítáme v Praze po dlouhé době. Po půl roce se vracíš k nám do Clash of the Stars, do Klece, po tom, co jsi měl zápas s Huhem, kterýho jsi suverénně přejel. Nastupuješ proti Undertakerovi, tak jak se na tenhle zápas těšíš? A jak jde příprava a v čem je třeba rozdílná oproti té první proti Huhovi? No, hodně se na to těším. A uvidíme, co Undertaker dokáže. Undertaker. Jo, doufám, že to bude. Undertaker má životní zápas, brácho. Vymakaný zápas, ještě diváci přijdou na svý a uvidíme ty stávky, kdy budou diváci na mě sázet. Je to čistá fantázia. Hodně peněz, kdy na mě vyděláte. Jo. Mírný favorit a hodně si tě cením, Jiří Wagner, Undertaker. A nemám proti tebe nic, len čestný zápas a uvidíme, kdo z koho lepší vyhraje. Peťo, mám ještě otázku, máš nice. Nový sestřih, moc ti to sluší. Taky mám, taky zajímalo, mám. Ty jsi do Prahy přijel už včera, nebo předevčírem, jo? Jak se ti v Praze líbilo opět, protože ty jsi milovník. Akorát zmačkaný sluchátkama. Tak jak jsi strávil tento víkend před tiskovkou? Přijel jsem do Prahy včera, natáčel jsem videoklipy, však jste viděli, spadl jsem na smeták, už to vidělo asi 150 tisíc diváků. Je byl ten mikrofon na držky. Na priváte, ale byl jsem hodně napitej, ani jsem si to pořádně neužil. A pak jsem byl karaoke baru, kde jsem si zaspíval Shallow a Coco Jumbo. Shallow, Coco Jumbo, kámo. Coco Jumbo. Dobře, fajn, děkujeme. Já myslím, že další skupinu máme hotovou a posuneme se na dnešní druhé staredowny. Pojďme na to. Yes, ať to odsejpá pěkně, jsem zvědavý na další. Zatím jako tam není něco, že bych se řekl wow, jako víš, že by mě to fakt A jako první napchlo. Staredown z této sestavy si dáme k zápasu mezi Undertakerem a Petrem Kobrou Kutkou. Tam řve huhu, vole, nebo co to tam zase? Nice. Ne, zukaž to, vole. To čistá fantázia. Na který úplně nejsme v podání Kobry zvyklí. Takže přátelé, úvodní staredown zápasu mezi Kobrou a Undertakerem. Těšíme se na to. Děkuji. Moc vám děkujeme, borci, a pozveme si rovnou další dvojici. Tentokrát staredown zápasu mezi Samirem a Jirkou Juřičkou. Ochrén, ten Samir mi přijde jako strašný koko. Namistrovaný, vole. Zápas, na který se těší nejen celá Ostrava, to je zápas mezi Jirkou Juřičkou a Samirem. Už se toho nemůžeme dočkat. No a poslední zápas z této sestavy, ke kterému si dáme staredown, bude mezi Tomášem Podhorným a Danem Bayerem. Jesus, ten Samir rozbije. Rikudu stěři, no. Taky si myslím, že ho zbije. Souboj generací, jak řekl Tomáš, a zároveň šestý odtajněný zápas 8. turnaje Clash of the Stars. To bude zápas mezi Danem Bayerem a Tomášem Podhorným. Tak, jsme v polovině, nezastavujeme, pokračujeme, Tomáši. Jdeme si pozvat další showmeny a další zápasníky 8. turnaje. A jako první z nich bude nová tvář v Clash of the Stars, známý taxikár z TikToku, a je to Radek. Zas nevím, pičo. Tam si jabko. A jo,
Jeho soupeřem není žádný nováček, je to naopak velmi známá tvář v řadách Clash of the Stars a je to Carlos Benda. Tak další zápasník, kterého si sem přivedeme, je známá tvář z Clash of the Stars. Aktuálně dokonce reprezentuje Českou republiku v zahraničí a je to Tadeáš Gangsta Boy Veselý. Pojde s tím fajnem, ne? Konečně, kurva. Podkotvala. Říkal, že bude mít těžký zápas, nevím, kámo. Já to vůbec nesleduju kolem dokola, vůbec nevím, jako kdo tam má být, nemá být. Třeba vole, tak si káš vole, je těžký zápas, já nevím, vole. Jak už jsem zmínil v několika rozhovorech, jedná se o odložený zápas z posledního gala večera, kdy Tadeáš nenastoupil kvůli toho, že ho dvojice fanoušků během nástupu do zápasu napadla a tím pádem jeho soupeřem nemůže být nikdo jiný než známý youtuber Fajne. Let's go. Tím, že následující turnaj máme v Ostravě, tak logicky máme na kartě i spoustu známých ostravských tváří. A další z nich bude Jirka Charizan. A jeho soupeř se vrací po několika gala večerové pauze v rámci Clashe. Avšak určitě nezanevřel tréninkem a zápasil a trénoval dál. A je to Nathan. Tamo ten byl v jednice, v dvojce. Myslím, že byl docela v pohodě, jako fightově. Dobře, jsme už za půlkou, jsme ve třetí skupině ze čtyř. Let's go. A začnu asi od středu, možná u tebe, Natane, vítám tě zpátky. Ahoj Tomáško, díky moc. Byla to doba, kdy se nám povedlo Tomáško. Ten zápas dohodnout. Naštěstí je to v Ostravě, budeš to mít relativně blízko ze Slovenska. Mohli by tam být i slovenští fanoušci, doufám, že stihli vykoupit ty lístky v té rychlosti. Jak se na zápas těšíš? Nastudoval jsi Jirku za tu krátkou dobu, za kterou jsme ten zápas dohodli a jak jde příprava? Víš, pozeral jsem ho, má to vlastně za vás, u vás zápas na dvojky, v Clashi dvojky tuším, takže pozeral jsem, bylo to tam volno na YouTube, než jsem si naštudoval. Zaujímavý zápasník, myslím, že to bude zápas dobrý, kvalitný, myslím, že predvedem obi dva kvalitné výkony, takže já se velmi těším, příprava jde fajn, trénujem Spartakuse, tak s Myškom Plesníkom a vlastně aj za Tylkom nejakú tú prípravu tam mám, čiže s Kajom Ríšavým, takže stále tento okruh ľudí mám okolo seba, čo ma držia, balí ma to, berem to na takej tej profi úrovni, dá sa povedať, sa snažím, takže na ten zápas sa veľmi teším. Áno, ty si známy, nebo víme o tobie, že trénuješ opravdu se špičkovými bojovníky ze Slovenska, ve Spartakusu v Trnavie, trénuje opravdu výkvět, to nejlepší, co momentálne v Slovensku je, takže nebojím se toho, že by si nebyl připravený. Jak se těšíš, nebo přemýšlíš nad tím, že Jirka bude v domácím prostředí, on je Ostravák, bude to v Ostravě, vnímáš nějak to, že jedeš de facto na, v uvozovkách, nepřátelské prostředí?
Vieš čo, možno, že áno, ale vždy som vlastne mal zápas v Čechách alebo v Prahe, čiže vždy som bol ten cudzinec, hej. Čiže vlastne ja som taký Slovák jak repa opalený, takže ja som vlastne vždy taký foreign. Ale neberiem to nejak pod tlak, ja si myslím, že tí ľudia, pokiaľ budú mať kvalitný zápas, tak vždy tomu fandia tomu, čo vlastne pre vás lepší ten výkon. Čiže podľa mňa jedno, či si doma, alebo si vonku, ale pokiaľ ideš na to 100% pripravený a darí sa ti v tom zápase, tak tých ľudí strhneš na svoju stranu. Souhlasím, rozhodně s tím souhlasím. Jirko, zdravím tě, u tebe je to ještě ahoj, delší pauza. Ty jsi, kamu, vypadá jak můj kolega normálně ze skladu, z bývalý práce. Kleše. Dva roky. Už je to dva roky, přesně tak, ten čas letí. Bojoval jsi taky proti Radimovi Volákovi, proti kterému bojoval Tomáš Podhorný, který seděl zrovna na této židli, takže to vás spojuje. Jak tvoje kariéra od té doby probíhala, nebo trénoval si, nebo si do toho musel naskočit znova, v jaké jsi formě a jak se těšíš na zápas proti Natanovi? Tak po zápase s Radimem, tak jsem měl nějakou pauzu, ale vlastně minulý rok v létě jsme měli mít zápas, nebo tak předběžně měli zápas s jedným instagramovým boxerem, ale takže jsem se nakonec začal připravovat od září a tím pádem teď už to je kolik, 8 měsíců, takže se 8 měsíců připravuju. Myslím si, že jsem jakoby připravený dobře. Teď jsem byl v Thajsku na měsíc a stal se mi tam vlastně úraz, padl jsem na skutru, takže vlastně měl jsem rozseklý loket. Takže teďka mám pauzu vlastně už 3 týdny, ale od příštího týdne začínám vlastně zase přípravu, takže já jsem jako technicky si myslím, že jak v wrestlingu, v grapplingu, tak si myslím, že jsem připravený a i v postoji, takže v pohodě. Dobře, díky. Ty jsi se tehdy připravoval pod vedením Honzy Širokého, tuším? Ivo Chrastina, Tanas Skevopoulos a on ten tady až, vole. Martin Prázdný. Půjde se na něj do píče. Trenérský tým teda zůstává stejný i na tenhle zápas. Trenérský tým zůstává stejný, přesně tak. Ty vlastně tehdy, já si to pamatuju, my jsme to s Tomášem komentovali, že nás to překvapilo úplně všechny, vlastně celou arénu, že ty jsi tam schytal nějaký, dejme tomu, lucky punch, byl jsi takovej trošku nahulenej a tancoval lucky si tam. Punch. Radim se pak už jako nedokopal k tomu tě třeba jako dobít, aby to vyhrál, on říkal, že tě chtěl šetřit. Tak co vlastně bude jinýho v té přípravě, aby se něco podobného, dejme tomu, neopakovalo při zápase s Natanem? Tak co jiného, tak teď už si budu dávat bacha, že jo, bylo to poprvé, bylo to úplně něco nového, co jsem v životě nezažil, jo, byl jsem 10 sekund ve vesmíru a teď to bude prostě úplně jiný, teď už se to nestane, takže nebojím se, jsem v klidu tady v tomhle, takže. Já se obrátím fajně na tebe, čeká tě de facto už třetí zápas v podstatě proti Tadášovi, ten poslední nevyšel, Tadáše, jak jsem zmínil, napadli diváci. Pro to zase budou pepřáky, kámo. Už jsi byl v zákulisí připravený nastoupit, nakonec ten zápas nebyl. Jaký komentář bys tomu dal ještě zpětně? Je to šílený, já už toho mám plný kecky, že je to sere. Hele, já nevím, jestli tam zakopnu, nebo nevím. To už bych se na něj vysral, víš co? Jak to bylo? Já jsem se dozvěděl, že jsi si to lidi jakoby objednal, ty vole. Že jsi se posral. No jo, ty píčo, to si děláš brdel. Nevím, říkáš to, kdo ti tohle říkal? Posral, víš co, já byl ready a... Prej obětal. Tak to jo, tak to... No nevím, kdo se posral, kámo, tebe se dotkli a ty jsi prostě si lehl na zem. Že zastal šok. Myslíš vážně, tohle by mě zajímalo, kdo ti to říkal, protože to... Vole, dost lidí to říká. Wow, tak to je masakr, tak já jsem si... Kluci něco říkali taky. Já jsem se těšil na to, až konečně dostaneš na píču, ty vole, budu tady objednávat, vole, někdo, aby tě tam takhle lejsknul ze zadu, vole, a ty si tam spadnul, vole, jak... Ty píčo, jak vole, a rašít more. Určitě. Tady Aši, teď nechám možná na ten incident, když reagovat tebe. Jsi už v pořádku, co se tě vlastně stalo, co se tam odehrálo? Jakoby, já jsem si dal o to pódium, jak bylo vyvýšený, tak jsem si cvaknul hlavou o něj. A teď už jsem v pořádku, trénuju, vlastně se připravuju na dva zápasy, na tohle debila a ještě na jednoho polského debila. Takže příprava v plném proudu a jdem to rozsekat. Takže ty máš vlastně během nezraň, měsíce dva zápasy. No, to měl by nespadnout znova, že? Během 14 dnů dokonce. Jo. No a seš připravený na scénář, kdyby ten první zápas, který teda budeš mít mimo naší organizaci, nedopadl úplně tak, jak si představuješ a byl si trošičku... Není možnost, aby to dopadlo špatně. Pochroumanej, tak... Jsem nastavený tak, aby to šel vyhrát. A jdu tam vyhrát a pak si jdu sežrat tohle debílka. Jo. Ty se nastav hlavně tak, aby kam bez tak se v tom zápase zraní, zápas zraní byl, aby a zápas kleše nebude, vole. Papírovej kluk, pičo.
Na to bych si vsadil. Papírovej. Aby si se svýma 106 kulama nejsem zase tak papírovej, nevím. Ale hele, hlavně se nezraň, ten zápas. Neboj se, takovou radosti neudělám. Ale hotovo, konec, ty vole, ať mám nějaký normální zápas tady od kluku. Já bych taky rád už. Já jsem musel vzít zápas v Anglii, abych si zazápasil, ty vole, já bych si takhle koštětem. Tak buzerante. Hlavně tam nedostaň, vole, káočko, ty vole, nebo něco takový, abys mohl normálně nastoupit do zápase. Ale na tebe. Jo. Dostaneš šok zase. Pak tě povezou do sanitky, vole, nohama napřed, kriple. No, já nevím, kdo byl v sanitce, vole, minulej clash. No, dobrý, ale to nebylo mojí vinou, ty kriple, ty jsi se ani o to nepostaral. Cože? Museli se postarat o to lidi, kteří jsi objednal ty koště. Ty píčo, tady to je největší kec, největší sračka, co jsem slyšel. Dobrý, když myslíš. Carlosi. Obrátím se na tebe. My God. Ty jsi aktivní, ty zápasíš pravidelně. Na gala večer v Ostravě ses měl utkat s vybraným bojovníkem z ocelových pěstí. Byl to Atom, který ten zápas vyhrál. Ten se následně zranil, nebo prostě z toho zápasu vycouval. Následně jsme s organizátory ocelových pěstí dlouho řešili náhradní variantu. Nemohli jsme se dohodnout. Nakonec je to teda taxikár, který bude tvým soupeřem v kleci na gala večeru v Ostravě. Jak se na zápas těšíš a jak hodnotíš svého soupeře? Zdravím všechny. Jak hodnotím taxikáře? Já ho vůbec neznám, ale jsem mistr dedukce a když se na sociálních sítích jmenuje taxikář, tak počítám, že se bude živit jako zedník třeba. Já je zase tam někdo. Pojď nahoru to říct. Hej, Carlosi. Pojď nahoru to říct, nestyď se. Carlosi, jmenuješ se mě nebo tady divákům? Hej, mluvím s tebou. Pardon, kluci, je toho na mě moc, musíte postupně. Ale Carlosi, kdy si konečně vybereš normálního soupeře k sobě rovnýmu? To jako myslíš tebe, jo? Normálně tlustej rafiu. Já nevím, vy jste měli možnost, čáve, vybrat fightery, vybrali se dva, pak jste se mezi sebou začali dohadovat a mě to prostě přestalo bavit. Ale to by do toho mohlo být úplný hovno, ty jsi, to byla jasně daná věc, měl jsi jít s čávem z ocelových pěstí. Ano, a to byl jsem neví, jasná věc byla to, že jsem byl vybraný já, jak od kluků, tak celkově, bylo to domluvený. Tak mi teď řekni, proč jsi z toho vycouval, z jakého důvodu, protože ti to řekla tvoje žena? No tak mimo jiné, jo, ale jestli si myslíš, že se tě bojím, tak tomu není, já jsem prostě... Víš, to je nehorší, že si to nemyslím jenom já, kámo, myslíš to 80% lidí. Těch zbylých 20% jsou tví fanoušci, kámo. Hele, jedinej, kdo z tebe má strach, je možná moje peněženka, vole. To, že se to domluví... Takhle se můžeš bavit s těma degešíčkama, se kterýma jsi celý zápasil. Já nejsem žádný degešíček, ty debile, chápeš to? Výborně. Já jsem sportovec na rozdíl od těch, co jsi tady zápasil. Okay. Měl jsi možnost se utkat se mnou a ukázat lidem, že teda v tobě něco je, není v tobě vůbec nic, kámo. Můžu se zeptat? No, povídej. Kdy to seš doopravdy ty? Teď? Ještě jednou. Kdy to seš doopravdy ty? Teď? A nebo na TikToku? Kámo, já jsem furt svůj, já jsem ten, kdo chodí na TikTok a zná mě, tak já jsem vždycky svůj, kámo, já se nepotřebuji. Já to určitě nejsem, já nepotřebuji dělat levárny jako ty, kámo. Jo. Normálně jsi se posral, normálně jsi se zesral. Takže když na TikToku poslouchám, jaký jsem zmrt mrtka a že mi nachčíješ do huby. Ano, ale na úkor toho, když ty jsi se ke mně vyjádřil, já jsem sportovec. Se k tobě slušně, nech mě domluvit. Já jsem na tebe udělal nějaké vyjádření ve své slušnosti a ty jsi udělal na úkor toho, jsi udělal na YouTube vyjádření a říkal si čuráci, vole, blablabla, tak co, myslíš, že my k tobě budeme pokorní? Ty si myslíš, že my k tobě budeme furt pokorní? Ne. Ne, jsme na stejný úrovni, kámo. Ano. Myslíš si, že jsi nějaká hvězdička, nejsi vůbec nic, hovno, kámo. To si o sobě nemyslím, to jsi řekl ty. Ne, ty to víš. Já to zkrátím. Aspoň nějaký drama. Tady mistr, nevím, jak se jmenuješ. No, jasný, ty nevíš, jak se jmenuji, pojď. No. Tak já se urazil, co jsem o něm... Tak se urazil. Hele, já to v rychlosti dořeknu. Wow. Hej, pičo. Jako, hele, zatím mě nedonutili koupit si pay-per-view. Vůbec, jako. Tam si jablíčko. Dole, ono, zase někdo zmlátí za mě, co si děláte prdel? Do piči. Další si vyzerám tady. Další.
Já to v rychlosti dořeknu. OK, tady s mistrem. Let's go. Slyšíte, mimochodem, slyšíte pana Podhornýho, nebo jak se jmenuje? Ježíš, pan, kámo, sorry, já teď jsem řekl špatný jméno. A to aspoň vidíte, že si toho žaluda ani nepamatuju, jak se jmenuje. Já jenom to dořeknu, kluci. Tak, kdo je tady? Ty kráho, zase ta dáš, že se něco stane a zápas fajnem nebude, vole. Na to si pak sadím, ty pičo. Ten Brita tam. Můžu už mluvit? Nebo ještě ne? Můžu. Můžu, já se hnedka potom vyjádřím ke svému soupeři, jenom dořeknu tady tohle. Mr. Pupár se na mě hrozně urazil, že jsem na sociálních sítích o něm řekl, že se chová namýšleně, arogantně. To jsem řekl, to je pravda, nepoužil jsem prakticky žádný vulgarismus. Na to on prakticky každý den na TikToku. Benda je mrtka, nachčuju mu do huby a tak dál. Já jsem o tobě řekl, že seš namýšlený a arogantní. To jsem řekl. No dobře, ano, jsem, tak. Já jsem o tobě, a teď to uznáváš, yes. Já jsem o něm řekl, že je namýšlený a arogantní. A čeho jsem se dočkal zpátky? Benda, ta mrtka, já mu nachčuju do huby, to je zmrt. Ano, a já jsem o tobě, poslouchej, a já jsem o tobě na YouTube řekl, že seš arogantní a že ještě pičuje. To jsem neřekl. Ano. A teď se, tak. Tam bych si 20, je to fakt nudný. A teď se podívejte, jak se chová. Tadáš veselý je, žalud dělá kraviny, OK, ale podívejte se na něj. Vždyť jste hovada, vole, nevychovaný. A ty se chováš jak degeš. Chováš se jak degeš, vole. A proč já bych se s tebou měl zahazovat? Poslouchej. Já jsem v Clashi nějak začal a nějak jsem postupoval. Já o sobě neříkám, že jsem hvězda, nic takového, ale proč já bych s tebou měl ty frajere zápasit, vole. Já s tebou vůbec nic nezískám. Ty seš jenom frajerek, co pičuješ. Hele, tak se ke mně probojuj. Ale nemyslí si, že jako já prostě budu, já budu kývat na to, když jakýkoliv čáve řekne Bendo, pojď se mnou. Já už jsem s tím skončil. To je na klukách z Clashe. Já jsem nikdy neřekl, že cigána nechcu. Já jsem řekl, že teď cigána nechcu. A jedna zajímavost pro všechny, když jsem řekl, že čáve ne, tak se, teď už to můžu říct, tak se řešil Mavar. Mavar byl prakticky 3 týdny potvrzený, jak od kluku z Clashe, tak i ode mě. Všetci jsme to osouhlasili a nevyšlo to jenom díky Mavarovi. A ten důvod, že nebudu samozřejmě říkat, nuda, vole. Ale měl tady být zápas s Mavarem. Jo, to, že tady Mavar není, to už vidíte, ale tohle měl být ten zápas. Jenom pro ty, co říká, že se bojím tady Číňana, nebo Pupara, nebo já nevím koho, jo. To je všechno. A jo, můj soupeř, to je všechno. Ale ke svýmu soupeři, slibuje Štípanou, já za to budu rád, já doufám, že si dáme pořádně do těla a že předvedeme pěkný zápas. Jo. Let's go. Se posuneme, vole. Radku, my požádáme taky o slovo tebe, ty jsi ještě jedinej ke slovu. Mavar byl sežral 100%, jako bez debat. Ale ještě jsem si tady zahrál na sekuriťáka na chvilku. Asi naopak myslím, že Benda si ještě nedělám, má jako hodně co učit, no. Netrefil, tvůj odhad špatnej, zedníka nedělám. Nejseš zedník, mě to taxikář asi zmátlo, omlouvám se. Nejsem zedník, to tě opravdu zmátlo. Místo tady mě měl sedět Mavar, jo? Co bys dělal s Mavarem? Co bych dělal s Mavarem, pokusil bych se ho porazit. Tak, já jsem tady úplný nováček a to je úplně stejný případ mě. Jo? Ano. Podle mě... Já jsem tady nový, já vás všichni zdravím, mě spousta lidí mě nezná. No, Mavara Robiček. Já do toho jdu naplno. To jako by nejde srovnávat, si myslím. Máš radost z toho, že nejdeš proti... Jako oba jsou normálně profi zápasníci a tak, ale ty vole, Mavara. Tohle je otázka, která pěkně nadhazuje to, abych ze sebe udělal rasistu. Svým způsobem, ale abych odpověděl upřímně, tak ano, jsem rád, že teď nejdu s cigánem. Ovšem, dodávám a... Já myslím, že řekne, jsem rasista. Nemám absolutně problém v budoucnu jít s čáve, s cigánem, jasný, s kýmkoliv, jenom prostě už jsem chtěl ukázat, že oni si nebudou určovat, někteří jedinci, ale je to i na mě, já nejsem brambor, který si oni budou přehazovat.
Proto jsem to udělal, proto seš tady ty. Fair. Jdeme do války, easy win. Doufám. Říkal, že doufám, že easy win, neby mě. Jak ten easy win pohnul, ale nebudeš to mít tak jednoduchý. Já ti to nedám zadarmo. Já budu rád, já když ne. Kápu, že si myslíš, já vím, že měl být, že měl jít Mavar s Robičkem, ale myslím si, že výsadek... Hele, myslím si, že tě porazím, já si prosím, ale myslím, že Mavar byl sundal. Nemusí tomu tak být, můžeš se trefit nebo cokoliv. Já samozřejmě na svou osobu cítím čím dál větší tlak, že bych měl jako všechny porážet, kromě profiku, nebo všetci mi chcou dávat už jenom profiky. Já vím, že tomu tak není, já na profiky nemám. Ale jo, jak, hele, já jsem tě neviděl. Třeba budeš dobrý, ale já jsem vůbec neviděl jako tvůj nějaký box, pohyb, cokoliv. Ale prostě věřím si na tebe, jako. Myslím si, že to bude. Ale myslím si, že ale si tam nebude. Se pletu, jo, jenom dedukce. Bér tam taky nebude, že jo. Ten má teď zápas s Kainkem, vole. A nedám ti to zadarmo. Věř tomu. S pokorou, s respektem, já tě uznávám jako sportovce, ale zadarmo ti to nedám. Jdeme do války, máme lokty a kolena, tak se těš. Dobře. Super, děkujeme. Máme další skupinu za sebou a posuneme se. Já se chci ještě zeptat, Toma. Budeš tam mít lokty a kolena? Jasný, Mikulášek Sandrona. To je pravda. Hele, lokty, to je jediný snad nemám, vím, ty vole. Ale... Co se dá tady? Hele, nevím ještě. Nevíš? Nevím, protože... Pusí! Teď nechci zajebávat hlavu tím, abych přemýšlel nad tím, že mám s tebou lokty a kolena a v tom zápase neměl trénovat celou dobu, abych si to... Počkej, tam nejde o to, tam jde o to, že budeš něco trénovat a pak to třeba omylem použiješ v zápase a kvůli tomu prohraju, víš co? Ale hovno, to jsou keci. Hele... To jsou úplný keci. Prostě pojď normálně, uvidíme. Ale je to už třetí zápas, ty lidi už taky... Myslím si, že vole, teda bude mít teďka problém odejít se řekneme si to na Before the Clash. Buď to potvrdím, nebo to odmítnu. Dobře, no. To je fér, to jsme tě navrhnul na Beforu, to uzavřeme a teď se posuneme k dalším staredownům. Co mi hovna tam mluví, vole, furt. A zápas, ke kterému si dáme staredown, bude mezi taxikárem Radkem a Carlosem Bendou. S respektem. Fajne napálit tady a yes. Carlos Benda a jeho další zápas, tentokrát proti taxikáři Radkovi. No a přátelé, pojďme dál. Tady až Veselý a Fajné, repeta odvety. Pojďme na to, borci. Repeta odvety. Já mu doufám, že těm sekuritákům dobře platí, protože ty jsou nejlepší fightery celé organizace. Bacha, bacha, bacha. Wow, wow, wow. To je všechno, vole, divadla, vole, okolo, ale zápas se pičuje, vám to trvá pak 10 vteřin a ještě je to trešek debil. Tak let's go, vole, nechte tam další, já jsem zdravě na ty poslední. Spor mezi oběma bojovníky, který trvá téměř už 2 roky, nejspíše rozhodne, až repete odvety mezi Tadeášem Veselým a Fajnem. Jsme zvědaví, jak tohle dopadne. No a poslední staredown z této sestavy bude mezi Jirkou Charizanem a Natanem. Nice. Je poprý, co tam vidím takovej, vole, snad. No, teardown, vole. Moc vám děkujeme všem borci a pojďme si dát už závěrečnou poslední sestavu posledních. No, family friendly, máme tam pár zápasů ještě, tak pojďme na to. Tuhle sestavu nám otevře příchod známého zápasníka z bojových sportů. Trofnu si možná už říct živoucí legenda a taky člověk, který už měl v Clash of the Stars jeden zápas a není to nikdo jiný než Vašek Baba Jaga Mikulášek. Yes.
Nice. Vaška máme na scéně, všichni jsou vždycky zvědaví, kdo bude Vaškovým soupeřem. A podle speciálních pravidel Sandro. V prvním kole půjde o box, ve druhém kole o K1 a ve třetím kole o MMA se mu postaví Sandro. Bude no, bude to ta píčovina. Chtěl bych říct, že tu máme další novou tvář v řadách Clash of the Stars, ono to tak je, ale vy už jste ho vlastně dneska jednou viděli, neplánovaně, úplně na úvodu dnešní tiskové konference. A není to nikdo jiný, než nejvýraznější tvář kapely Lunatic, Martin Kocián! Kamo, víš, co mají to ty lidi prostě chodit za potřeby? Jako on asi není v pořádku celkově, ale ty vole. To je prostě clash, tak, ty vole. Tak, k Martinovýmu soupeřovi se dostaneme hned v zápětí, posuneme se k dalšímu fajtu. Jediný rukavice, holčičí kurva. Zápas, je to jediný holčičí zápas, který máme na kartě a je velmi pikantní z hlediska sportovního. Úplně ne, to je nejlepší zápas, který jsme kdy v Clash of the Stars měli a otevře ho příchod známé ostravské střely Hanky Gelnárové. Tak pojďem. Dobře, Hanka už je na pódium a její soupeřkou z odloženého zápasu z 6. gala večera je Miss Problém Michaela Dostálová. Ty vole, tu tak nemám rád, jako fakt ji nemám rád. A teď Grznár. Pojďme si představit aktéry hlavního to je zápasu zápas, no. 8. turnaje Clash of the Stars. Celý jako mi to přijde nudný, celý ten Clash of the Stars je prostě nuda, vole. Plzeňská legenda, kulturistická legenda, člověk, který už Filip má Grznár. Jeden pás v Clash of the Stars ve váhové divizi do 93 kg a přichází si pro svůj druhý, není to nikdo jiný než Filip Grznár! Já doufám, že Dynamo, kámo. To bych na radost, to by mě tam i přitáhlo, ty vole. Ale asi si nekoupím pay-per-view jenom kvůli Dynamo, vychápeš? A aby těch pásů nebylo na pódiu málo, let's go, našeho prvního šampiona, který bude pás obhajovat v kategorii do 84 kg a je to nejznámější slovenský youtuber a influencer Tomáš Dynamo! Yes, sir! To mám rád, ty vole, to mám hodně rád. Miluju Dynama. Myslím si, že to Grznár prohraje regulárně. Zas, ty vole. Mám tady vzkaz pro tuhle tu kundu, která, vole, mi slíbila zápas, vole, a dělá, vole, mrtvýho brouka. Tak mě poslouchej a drž píču, ty kundo. Ty mi budeš, vole, urážet moji rodinu, ty buzerante. Ty mi budeš urážet moji rodinu, vole. Co je, vole, píčo? Co je? Co je? Co je, vole? Pusť mě, vole. Co je? Co je? Co je?
Co to kurva? Co těme? Jo. Je uhlazený, ne? Ten Nikulášek, kurva. Vašku, vypadalo to, že to bylo teda směrem k tobě, ten útok. Já jsem to úplně z té strany neviděl. Asi ne na Martina. GG, tak o co se jednalo, nebo co se stalo? Já myslím, že to nemá vůbec smysl řešit. Já jsem si to nechtěl. On taky ještě neviděl, no, že by se s Nikuláškem chtěl někdo takhle mlátit. McGregor, who's the fucking dead guy? Chápeš? To by nikoho nezajímalo, chápeš? Malý tlustý kluk se chtěl bát, ale v jiné organizaci. Já s tím nemám sebe menší problém. Absolutně nulový problém. Ale musí počkat v řadě jako každý druhý. Víš jak, to, že někdo přijde a brečí o pozornost. Měl celou možnost, byl tady asi od začátku, měl celou možnost něco udělat. A počkal si na to, až si vyjedu na podium, aby měl nějakou sledovanost, protože jinak je to zbytečný kluk, který mlátí ženské. Koho by to zajímalo? Taková konina zbytečná. Nikoho. Dobře, než se posuneme k bojovníkům, kteří jsou právě na scéně, velmi zajímavý závěr dnešní tiskovky, tak si pojďme říct, proč tady Martin Kocián nemá soupeře a kdo jim bude. Soupeřem Martina Kociána bude Snakes. Pomalu Snakesy, velmi oblíbená postava z Clashe, je velká škoda, že tady dneska nemůže s náma být a vysvětlí nám to jeho nejlepší kamarád Johnny, co se vlastně stalo. Takže Johnnyho voláme teda na podium. Výborně, Johnny, pojď za náma. Jako Dynamo to tahá, ty vole, tenhle Clash. Za mě. Ahoj, ahoj. Snakes je teďkom nemocný, jak jsem říkal tady organizátorům. Je nemocný. Teď bych se chtěl obrátit k Datlovi. Okay. Na celým streamu říkal, že se ho bojím. Já jsem tady, přišel jsem se kouknout. Očividně říkal, že mám z něho strach a taky věci, tak asi bych asi nepřišel. Já o ten zápas stojím, jsem tady. Takže já to bych taky chtěl vidět aspoň. Ten zápas chci, jestli tady organizátoři Clashe tady mi to tady prostě nějak zařídí, aby to bylo v osmice, tak to okamžitě beru. Říkal si, že umíš počítat a věř mi, že ti to spočítám v kleci, dostaneš jak pes. Jo. Ten zápas jsme se pokoušeli dohodnout. Mám zkusit Datlovi zavolat, jestli se na to řekne? Strašně bych chtěl vědět, jak ten Datel dostane, hrozně. Doufám, že Datla uslyšíme. Marku, slyšíme se? Halo, slyšíme se? Jo, slyším tě. Tak, bojím se, že diváci tě úplně neslyší. Dám si ale to jo. Předpokládám, že to asi sleduješ, že jsi výzvu od Johnnyho viděl. Chceš se k nějak vyjádřit? To už je dobrý lákadlo, no. Datel, Johnny, Greznár, Dynamo. Yes. To zajímá mě i Mikulášek, ale ne v tomhle zápase. Myslel jsem si, že tam nebude, tak jsem tam on zase jenom mluví. Takže frajer, že tam přišel, když tam nejsem, no. Jako mohl mi to dát předem vědět a já bych tam byl. Ale bereš to nebo ne, kurva? S ním rád nějakým způsobem, aspoň face to face, vyjasnil, vyřídil. Já se teda obrátím na produkci. Jsme schopni se s Datlem nějakým způsobem dát ho možná na nějakou letku a připojit ho? Produkce mi ukazuje palec. Dobře, Marku, já se rozloučím. Zkusíme se s Markem spojit. Johnny, vydrž chvilku, pokud to vyjde, tak si tě pozveme zpátky na pódium. Ty vole, mohlo by to ale vyjít do piči. To by mě bavilo. Produkci máme šikovnou, doufám, že to vyjde, že to i Marek zvládne. Ještě jedna věc nám schází, protože Filip je šampionem v polotěžké váze do 93 kg. Tomáš je šampionem ve střední váze do 84 kg. Filip je tady dneska a bude v Ostravě v roli vyzývatele. Hubne do nižší váhové kategorie, než doposavať zápasil a Tomáš bude ten pás obhajovat. Chybí nám tady teda ještě jeden pás, o který se bude bojovat. Táňo, poprosím naši
hostesku a známou ringer, aby nám donesla pás, o který se bude bojovat. Chci vidět VVS, jinak to nejdobrý pás. A jeden bojovníků si teda domů odnese ještě druhý pás. Tak nic. Ale všechno to jsou moje pásy, reálně. Tomáši, polož nám ho tady prosím před sebe, Kubo, pomož nám to hezky tady položit. A začneme s debatou. Asi by se slušelo začít pás, u bojovnic. Míšo, zápas je teda konečně tady, odložený zápas, aha, který neproběhnul kvůli zranění. Naposledy u Hanky. Jak probíhá příprava a jak se na zápas v Ostravě, kde bude Hanka doma, těšíš? Tak já bych chtěla všechny pozdravit. Co se týká přípravy, tak já jsem bohužel ještě nezačala s přípravou, protože od posledního zápasu jsem nějak neměla chuť trénovat. Nicméně zítra začínám a určitě se těším, ačkoliv to bude v Ostravě, Hanka je Ostravačka, tak si myslím, že uděláme pěkný zápas. Hani, v podstatě stejná otázka na tebe. Co Ostrava? Jak se těšíš domů? Já myslím, že velmi. Jak probíhá příprava a v jaké formě nastoupíš do zápasu proti Míši? Tak taky zdravím všechny. Já se extrémně těším, protože budu zápasit na ve svém rodném městě. Bude tam hodně mojich kamarádů známých, takže to bude pecká atmosféra. Vím, že bude úplně úžasná. Co se týká přípravy, tak já jsem v přípravě jako od ledna, nebo já takhle trénuju pořád, takže neřekla bych tomu úplně, že příprava, prostě trénuju furt, jenom teďka dělám váhu. Nevím, dávala jsem teďka 6 kilo dolů, ještě mi chybí 5, takže na tom nejvíc musím zapracovat, ale co se týká tréninku, tak já jsem v tréninkovém módu pořád. Ta dieta u tebe je opravdu dlouhá, máš těch kilogramů už ne tolik, ale zhubla si jich opravdu hodně, celkově to bude velmi náročné. Je to to nejnáročnější na té přípravě v podstatě, ta dieta, to zhazování? Jo, za mě je tady ten prostě nejhorší, protože je to prostě hodně na psychiku. A prostě vydržet, nejíst, já mám ráda jídlo prostě sladké a celkově, ale teď už vím, že mi chybí jenom pár posledních dnů a že kamu, to prostě dokončím a po případě udělám pár kilo na vodě, ale chci to udělat jakože normálně sama. Dobře, já se posunu k našim šampionům, začnu toho, který bude svůj pás obhajovat. Tome, vítám tě zpátky, vítám tě u tvého třetího zápasu v Kleši, u tvé první obhajoby svého šampionského pásu. Je to velká výzva v podobě Filipa Grznára, opravdu sportovně asi ta zatím největší. Jak se na zápas těšíš a jsou třeba nějaké změny? My se těšíme. Takže ahojte, no nenecháte ma si užívať život, takže zasa musím trénovať, čo mám robiť. Filip je určite najväčšia výzva zo všetkých, pretože je podľa mňa najlepší z týchto mojich troch, čo som zatiaľ sa s nimi bil, má najviac skúseností, je najsilnejší zo všetkých, ale myslím, že nejaká taktika na neho bude. A teším sa veľmi, teším sa možno najviac zatiaľ zo všetkých. To sa nedivím. Grznár je hrozne malej poproti nemu, víš co. Čemp souboj, dva šampióni sa utkají. Filipe, u tebe je, dejme tomu otázkou, dieta a zhazování. Takhle nízko si s váhou asi za poslední roky nešel. Jak zatím dieta probíhá a celkově příprava, v jaké fázi? Všichni vás zdravím. 84 kilo jsem měl naposledy, asi mi bylo 20 nebo 19, takže už je to spoustu let. U mě to není o dietě, protože já nemám žádný přebytečný tuk. Ty pěk je hrozně najezdej. Schazuju to kardiem, takže o to budu mít lepší fízu, čili mě to tak nějak, dá se říct, hraje do karet všechno. Takže si to jako relativně užívám. Ty si jdeš v podstatě pro druhý pás. Máš šanci odejít jako double champ, jako šampion dvou váhových kategorií. Budeš mít potom v budoucnu v plánu ten pás obhajovat v obou dvou kategoriích? Hele, když ho získám, tak určitě budu obhajovat v obou dvou pásy. To jsme rádi, na to se těšíme. Já bych možná oslovil Martina. Martine. Hej. Ty jsi poměrně neposedný. Ty vole, to bude zajímavý before, kámo.
Já bych vám chtěl říct, že tenhle jsem tady proto, abych víš si zlepšil fyzičku. Nejsem žádnej fighter. Opustil jsem kamarády, kteří mi věřili, takže si jdu do té klece dát takový svý dluhy, protože jsem zradil svý tři kámoše a teď se za to stydím. Ale jde o to, že se nebojím dostat přes hubu férově. Takže Krysa... A teď vám nezasvívám máhu, ale zanepuju písničku, která se jmenuje ne. Rolling Like Rolling Stone. Chcete? Ne. Mámu, jo? Kámo, to fuck. Nepřines mě čáp, to už vím, jsem takovej, já jsem z Chanova. Já na, teď repuje můj kámoš, jo bohem. Na, bude party, party, ve mně chce teď každej svat. Na, a nečekaj, jsem tady od toho, abych vám hal. Na. Já dostanu nakladačku, protože jsem malá. A teďko můj kámoš Grznár, jo, rapuje. Mám pas, já zlomil jsem frajerovi vás. Jo, já jsem Martin, nic proti tobě nemám. Dal bys mi zas a zas, jo. Takže já to slyším. To je můj kámoš, jo. Když je nemám na hlavě, jo. Jo, teď on tady není, protože já jsem měl včera přijet na zkoušku, ale byl jsem Hanka Servisu, ty se jmenuješ taky Hanka, víš? Ale Hanka Servis je můj oblíbený podnik. Takže jedem, všichni, na, jo, budem pařit, budem boxovat a budem mít, na, pak přijede Eminem Irismus a to má styl, na, Chánov, Janov, Hammer nebo taky moc, jo a dneska přijel můj kámoš, můj manager Eli, Mír, já. Zpívám líp jak Karel Gott, mám hlas akorát tak na to kokot. A jedu jo. OK. Ha, zdraví vás MC Koci, to hned víš. A vracím se k vám znovu zrozený jak Ježíš. A nesmrtelný, úplně dobrý, na všechno jsem ready. A čekám na to, až přijdou nějaký ty lety zmrdi. Já vím, že jsem dělina z mostu. Tohle playback a já už jsou koksu. Mí dva soupeři jsou v nemocnici. Sensei a Snake se zničí. Drogy jsou. Týpek se sám prostě nasničil. Děkuju. Kámo, hej, jestli tohle někdo reálně posloucháte a neposloucháte mě a Untitled. Otázka je asi zbytečná. Pakov, ty vole. Já jsem dostal to od režie pokyn, že bychom... Kubo, největší artist v Česku. Že bychom mohli a měli být ve spojení s Datlem. To už byla lepší to tvoje máma, vole. Teda moje máma. A tak zkus... A, máme ho už tady. Není úplně rovně. Zkusme ho zkusat, ať... Kámo, co to je za kleš tohle zas? Tak, výborně. Marku, slyšíme se? Já si dám radši jabko, kam. Jo, ano, slyšíme tě. Ještě než se čolný dostaneš ke slovu, chtěl tě pozdravit i tvůj bývalý soupeř, taky Tomáš. Ten tě zdraví. A jaká... Těším se na náš zápas. Jaká je teda tvá odpověď? Výzva byla jasná, čolný ten zápas chce. Co ty na to? Hele, nevím, co si o tom myslet, protože za mě Čony je totální chcanka, zasraná, která prostě jenom lže lidem, který ho sledují, který ho mají rádi. Nechápu, jak mu někdo může fandit, protože já tady dva měsíce confident, říkám, že ten zápas... Confident, nic jinýho, confident drž hubu, confident, nic jinýho, confiduješ tady všechno, co... Hele, poslouchaj, já ti to řeknu teďkom. Nech mě mluvit. Ty říkáš, že jsem říkáš, confident, že se tě bojím, tak proč tady, proč jsi nepřišel? Proč jsi nepřišel? No, já to vysvětlím, tak mě to nejdřív. Nejseš tady, tak drž hubu, vole. Tak mě nech domluvit, ty čuráku, já tady dva měsíce bojuju za to, aby ten zápas byl, vole, řeším to s Clashem. A ty, vole, všude vyprávíš věci, typu, že se chceš porvat venku, že ten zápas nechceš, tak já to beru tak, vole, že ses na to asi vyjebal. A najednou jsi na tiskovce a děláš tam lidi, tréra. Lidi, vy co mě na TikToku? Let's go. Vole, buzerante, nemáš mi co říct, věď, na to, co ti říkám. Ne, krce, dostaneš, jsi nasypaný zmrt z jinýho. Nemám nic proti tomu, nemám nic proti sypání, a ty se ještě nepřiznal. Nepřiznal se, že sypeš.
Všichni tady přiznávají, ty vole, kdybych sypal, tak řeknu, že sypu. Proč se nepřiznáš? Přiznej se, ne? Ty jsi se tady koupal na hlavu, ty kundo. Je to zmrt, to děláš ty, vole. Dobře, Johnny, díky. Ale já chci říct jednu věc, jo. Já tady řeknu jednu věc a myslím to zcela vážně. Jestli Johnny nastoupí do toho zápasu, tak já samozřejmě přijdu, připravím se na to, respektive už trochu trénuji teď, ale teď se do toho opřu, i když si myslím, vole, že to je tak pade na pade, že tam ten blbeček přijde a řeknu jednu věc, jestli Johnny ho neporazím v prvním kole, tak žádný zápas v Clashi už nikdy mít nebudu, protože to by byla pro mě taková ostuda prohrát skor takhle let's go. Kilo lehčím týpkem, že bych se zase mluvte to, chci to vidět na osmičce, koupím se pay per view, tak už mě v Clashi nikdy neuvidíte. Let's go. Tak to je jasný statement, my budeme teda v kontaktu, ten zápas... Nejlepší statement ever. Marku, děkujeme, loučíme se, ahoj. Taky děkuju, mějte se hezky, čau čau. Kubo, pojďme pokračovat dál, máme tady ještě dva bojovníky, kteří nedostali žádnou otázku. Určitě, a jsou to zápasníci velmi netradičního stylu boje. Tři kola po třech minutách, ale každé kolo jiný bojový styl. V prvním půjdou box, ve druhém půjdou naši bojovníci kickbox, ale předtím MMA, jak už jsme zmínili. Vybrali jsme marketingově, ale i sportovně ty nejzajímavější, který jsme podle nás mohli. Vaška, Babu Jagu Mikuláška a Sandra, známou tvář z třetí řady Love Island. Oba dva jste především boxeři, takže jak se na tenhle netradiční styl zápasu boxeři těšíte a jak probíhá příprava vůbec na tenhle zápas? Sandro, začni. Tak já vás všechny zdravím, zdravím diváky. Teďka moc jsem netrénoval, teďka poslední měsíc od té doby, co vím, že mám ten zápas, tak jsem začal trénovat každý den, ještě mám prostě měsíc a půl. Takže do přípravy dám všechno, nebude to lehký zápas, jo, Vašek je prostě zápasník z oktagonu, takže bude to hodně těžký. Ani jsem nečekal, že tady ten zápas vlastně bude, protože jsem viděl nějaký výzvy proti Dynamikovi, Filipa, je strašně moc lidí, takže mě překvapilo, že jsem to nabídku dostal já, tím bych chtěl poděkovat a jak dopadne zápas, uvidíme. Vašku, a co ty, jak se ty těšíš na tenhle zápas? Ty máš za sebou zápas se Žralokem, což je amatérský bojovník v MMA, a nyní tě čeká vydržel, výzva ve třech vlastně bojových stylech v jednom zápasu. Já hrozně rád, protože co jsem viděl Sandra jako boxer, je skvělý, mně se líbí třeba, jak boxuje, nebo kře úplně hloupě, a z tohohle pohledu se mi to líbí, takže mi to bude bavit. Takže když porazím ho, pak zbiju Grznára, potom toho, jak on se jmenuje ten blbeček, Tyson Mike, kámo. Honem, ten Confident. Těžký, polotěžký váze, nebo těžký... jak to byl? Jo, Benda. Takže tak. Takže to bych chtěl vidět. Filipovi vezmu 8-4 a 9-3 a Bendovi vezmu těžký pás, takže já jsem spokojený, já jsem nadšený. OK, možná se teda ještě zeptám Sandra, ty máš bohaté zkušenosti, jak už jsme zmínili v boxu, v MMA, v kickboxu, měl jsi někdy zápas na amatérské úrovni, nebo? Skoro, že tam není ten brunstik, ty vole. Já jsem začínal K1, měl jsem 4 zápasy, ale to bylo tak před 5-6 rokama, teďka jsem začal kopat, je to prostě nezvyk v tom boxu, a MMA, to jsem nikdy nedělal, takže tam prostě se budu učit jenom to, aby mě nedostal na zem a uvidíme. Tak se moc těšíme na tenhle zápas. Tomáši, já si myslím, že se můžeme možná posunout tedy ke stardownům. Bylo to dneska velice záživné. Jako vždycky. Je to padlo tak... toho spoustu a spoustu se toho stalo. Nevím, jestli záživný je správný slovo, ale... Stars, YouTube a sociální sítě, bude toho ještě víc a víc. A samozřejmě hromady beforeů a videí z příprav všech bojovníků. Takže vám moc krát děkujeme, přátelé, a pojďme si dát stardowny. Tak a začneme od kraje a postupně budeme gradovat až k našemu hlavnímu zápasu. Jako první si pozvu na stardown Vaška, Babu Jagu Mikuláška a Sandra. Hezu, kluci, hezu. Vaše.
Vašek Baba Jaga Mikulášek a Sandro Jandejse, kteří se spolu utkají ve velmi netradičním zápase podle tří bojových stylů, v prvním kole box, ve druhém kole kickbox a ve třetím kole na závěr MMA. Tak, pojďme si dát další, ne úplně stare down, protože Martin Kocián tu soupeře nemá, dělá, tak si dáme aspoň pózu pro kamery a pro hoďáky. Přátelé, hrozně chci vidět ten Kocián. Bichor. Kdyby jsi měl do bladence, bro. Stačí. Ty piče. Martin Kocián, hlavní a výrazná tvář kapely Lunetic, která před několika lety doslova válcovala celou hudební scénu v České republice, ale jak jsme viděli, Martin je stále ve formě a určitě nám ještě hodně věcma obohatí. Takže přátelé, Martin Kocián, který se utká se Snakesem 22. června v Ostravě. Moc se na to těšíme. A aktérky našeho hlavního předzápasu, těmi jsou Hanka Gelnárová a Míša Miss Problém Dostálová. Tenhle zápas mě moc jako neláká, no. To Hanka. Jezu. Hlavní předzápas 8. turnaje Clash of the Stars bude zápas podle pravidel undergroundu, vypsaný ve váze 61 kg mezi Hankou Gelnárovou a Míšou Miss Problém Dostálovou. No a pojďme na závěr, hlavní hřeb 8. turnaje Clash of the Stars, souboj o pás ve váhové divizi do 84 kg mezi držitelem pásu do 93 kg Filipem Grznárem a držitelem aktuálního pásu do 84 Tomášem Kryžanem, a.k.a. Dynamem. Let's go. Hlavní zápas Clash of the Stars 8, Filip Grznár proti Tomáši Kryžanovi. Moc se na to těšíme, stejně jako na všechny zápasy, kterých máme na kartě celkem 14. Já z dnešní tiskovky mám náramný pocit, co ty, Tomáši? Já taky, jsem rád, že jsme zpátky, že se to celé zase rozjelo. Brzo se vidíme na dalším, na prvním B4u. Další série B4u je tady, už příští týden. Těšíme se na vás, vidíme se tam. Výborně, výborně, budeme na to koukat. Ale Madrid. To, kurva, ty to vůbec neříkej, more. To píči. No jo, guys. Hele, hezu. Hezu, hezu. Jako, abych byl zcela upřímnej, tak vždycky jsem... Vždycky jsem byl jako... Že aspoň něco mě lákalo. Teď ty vole, nevím, jako je super, do toho pay-per-view půjdu. Ale uvidíme, když se třeba domluví ten datel s tím čonem, tak si myslím, že to koupím a kouknu na to, protože mě to zajímá. Hlavně mě zajímá, jestli by datel dodržel tu domluvu, teda tu nabídku, co dal. Byl by fajn, kdyby se to stalo, jako co si budem, protože datel. Ale dá se, jako, no, uvidíme before, jsem zvědavý na toho nesvětovaného pána, který půjde proti Snakesovi, mě zajímá, zrovna ten before, mohla být prdel. No, to je všechno, já se s váma loučím, peace.